první náměstek pan Šiška byl ve vazbě právě také kvůli informačním technologiím použitým pro výplatu sociálních dávek. To je kauza, která už běží. Ale jak vidíte, tak těchto problémů s informačními technologií a problémům je jemné slovo, je opravdu celá řada. A tady toto, co se objevilo dnes, je vlastně potvrzení toho, co jsme říkali, že dochází k porušení zákona, a dokonce ve více případech v miliardových tendrech. A bohužel i pro tuhle zakázku, pro onu výplatu sociálních dávek a pro pokus na to najmout bez výběrového řízení firmu, na to se vztahuje to, co jsem už tento týden tady zmiňoval kolem S-karty, totiž, že celá ta věc vytváří podezření, že tady došlo ke zneužití postavení teda úředníka veřejného činitele, že zde je podezření, že byl také porušen zákon o správě, řádném vykonávání správy cizího majetku.